Dobrý den, vítám vás u 3. dílu podcastu Továrna budoucnosti, první pořádný podcast o druhém nejdůležitějším odvětví české ekonomiky, výrobním průmyslu. S majiteli, řediteli, inženýry se bavíme o jejich firmách, výrobě, ale hlavně o digitalizaci, inovacích a automatizaci. Já jsem Martin Javier Stojka ze společnosti Jimmy Technologies a tímto podcastem vás budu provázet. Dneska bych tu rád uvítal pana Jana Winterlíka, spolumajitele a CEO společnosti Albaform. Dobrý den. Dobrý den, Honzo. Já bych vám chtěl moc poděkovat, že jste si ve vašem nabitým programu na nás našel čas, protože abych k tomu dal nějaký kontext, tak vy máte jednu továrnu v Americe a tam i přes 10 let se svojí rodinou žijete a v Praze máte pouze omezený čas a stejně jste si na nás našel čas sem přijít. My jsme v Praze rádi, tady krásně. Ještě před Vánoci. Každopádně já jsem se na tenhle díl hrozně těšil, protože pravděpodobně bude trošku víc biznisově zaměřený než na ty inovace a technologie, ale hlavně tenhle rok vlastně po nástupu Donalda Trumpa do jeho úřadu byl poměrně veliký téma přesunu výroby nebo výrobních kapacit, v případě vybudování výrobních kapacit z Evropy nebo z Česka do Ameriky a vy už s tím máte poměrně veliký zkušenosti, tak uvidíme, třeba někomu dáme zajímavý podněty, zajímavé informace a samozřejmě o těch inovacích se pobavíme taky. Pokud se dostaneme k vaší firmě Albaform, vy se zabýváte kovovýrobou, primárně pro automotiv odvětví. Ano. Můžete nám v kostce třeba představit vlastně, co jsou ty vaše hlavní produkty, čím se zabýváte a jak fungujete? Tak úplně tím nejhlavnějším produktem jsou kovové díly do interiéru automobilů. Jedná se hlavně o drátěné konstrukce sedaček. Ty vyrábíme dneska teda nejenom ve Spojených státech, ale stále i v Čechách a máme, teď to budeme 3. rokem firmu v Mexiku. A to je jediný produkt, který vyrábíte, nebo ještě tam máte nějaký, nebo dejme tomu, kolik procent kapacity z té výroby vám zabírá to a zbytek, jestli tam je ještě něco? V současné době zhruba nějakých 90% je automotiv, těch 10% jsou potom ostatní. Děláme různé svařované díly pro, my tomu říkáme non-automotiv, ale jsou to většinou zemědělské nebo stroje na stavební stroje. Tak. A pro jaký značky třeba děláte? My, když jsme přišli do Spojených států před těmi, dneska už je to snad 14 let, tak jsme šli vlastně s naším německým obchodním partnerem, to znamená pořád naším největším zákazníkem jsou němečtí OEMs, to znamená BMW, Mercedes, Volkswagen. A samozřejmě v rámci toho, jak jsme rostli ve Spojených státech, tak dneska už je to Ford, Tesla, Volvo, v současné době v Mexiku Audi a teď jsem určitě na někoho zapomněl. No, to nevadí, já myslím si, že to jsou poměrně známý jména, takže se každý si dokáže představit. Vaše role, vy vlastně firmu vlastníte s manželkou, vaše role je, dejme tomu, provozní ředitel, máte na starosti všechny ty, vlastně celý ty, že máte, jak jste zmiňoval, máte ve Žďáru nadsázavou fabriku v Georgii, ve Spojených státech a v Mexiku, takže máte na starosti to fungování všech těch továren, nebo jak to... Tak snažím se to držet mezi prsty. Určitě máme skvělý tým v každé té lokaci, takže víceméně já se snažím koordinovat jednak samozřejmě tu výrobu jako takovou, ale ta už je spíš v rukou těch provozních ředitelů na těch jednotlivých závodech. Já se spíš snažím jako kdyby hlavně budování strategie, pořád mě baví obchod, takže obchod a samozřejmě tlačím všechny, tak jak jsme se bavili na začátku, inovace, technologie, to je taky věc, kterou se snažím do těch mých zaměstnanců
a partnerů dneska už vlastně co nejvíc natlačit, protože je to zajímavá oblast. Super. Takže jste to hlavně vy, kdo drivuje nějaký inovace, nebo máte třeba nějaký inovační tým? Já bych řekl, že obojí. Dneska už je to nějaká souhra, není to vyloženě jenom o mně, ale je to o tom, že se snažíme společně, jako spíš jsem takový tím poháněcím motorkem, než bych něco vymýšlel, ale je to spíš potom už na těch lidech. Když se budeme bavit o těch inovacích, tak bojujete tam třeba i s mindsetem lidí, jakože se tomu brání, nebo už jste tuhle fázi překlenuli a pochopili vlastně ty výhody toho? No, vždycky ten začátek, ta lidská natura je stejná, takže ten začátek je vždycky takový, a proč bych to měl dělat, když ono to funguje, nebo je to takhle. No to my říkáme, že takový, my jsme, jak jsme vychovaní tím německým automobilovým průmyslem, tak v porovnání s tou Amerikou, já říkám, Američani mají rčení, když to funguje, tak na to nešahej. Když to my Evropani máme takový ten princip, když to funguje, tak pojďme to ještě vylepšit, tak by to mohlo fungovat líp. A když teda se bavíme o tomhle porovnání, tak přijde vám, kde je ten výrobní průmysl víc kupředu v rámci těch inovací? Je to v Americe nebo v Evropě? 100% v Evropě. To je zajímavý. Je pravda, že já jsem pár týdnů zpátky byl na konferenci v Německu a měli tam stánky americké výrobní firmy a to bylo docela velký rozdíl. Minimálně v té prezentaci a toho, jak jakoby ty firmy působily. Ale samozřejmě to asi jakoby záleží, no, nedá se to. Já bych to spíš viděl, samozřejmě americké firmy v rámci inovací, co se týká třeba softwaru a tady těch technologií, řekněme, ne těch přímo výrobních, tak tam samozřejmě jsou kupředu, hlavně díky vlastně univerzitám a jejich vývoji. Nicméně v tom hardwaru tam prostě Česko vyučený Německem je prostě úplně někde jinde. A my právě se snažíme to využívat tak, že my pořád v Čechách máme závod tady ve Žďáru nad Sázavou, který dneska vlastně tvoří to hlavní vývojové centrum a tady spíráme ty podklady, které potom aplikujeme v těch závodech v Mexiku a Americe. A to znamená, bavíme se o nějaký preciznosti, kvalitě asi té výroby, možná nějaký robotizaci, nebo co? Myslím si, že úplně i v automatizaci. Jo, protože tady, já vždycky říkám, v Americe ten hlavní drive k tomu, aby se automatizovalo, je to, že ta práce je tam prostě drahá. Když to v Čechách to bylo tlačený tím jednak samozřejmě požadavkem na ceny, hlavně v rámci automotiv, ale hlavně kvůli tomu, že tady nejsou ti zaměstnanci. To znamená, ta automatizace je nutnost k tomu, aby se firma dál mohla rozvíjet, tak potřebuje automatizovat. Chápu. Pokud se budeme bavit o těch vašich továrnách, právě v Česku, v Americe nebo ve Spojených státech amerických a v Mexiku, tak jak se ty fabriky mezi sebou liší? Vyrábí všichni to samý, nebo samozřejmě krom toho, že jsou v jiných státech a mluví se tam asi jinou řečí, ale... My v Čechách, jak jsem říkal, máme spíš takovou tu vývojovou část, to znamená, ať už všechny přípravky, nástroje a tady tyhle věci, tak to je gro té výroby tady. S tím, že tady pořád máme nějakou jednoduchou výrobu, kterou exportujeme do Spojených států. Ve Spojených státech se snažíme jednak diverzifikovat, to znamená, to automotiv v Americe je náročný trh z hlediska hlavně výrobních cen, takže tam aplikujeme to pravidlo, jak říkají, kdo není v automotiv, tak se do něho snaží dostat a kdo v něm je, tak se s něho snaží vystoupit, tak my jsme teď ve fázi, že se snažíme diverzifikovat a hlavně v Americe máme tu plně automatizovanou výrobu. Když to potom v Mexiku je takový mix, tam máme i automatizovanou, i manuální, tam je to jako kdyby nejvíc řekl bych, diverzifikovaný. A dejme tomu, chápu teda, že v Česku je nějaký vývojový centrum a potom ale ty továrny mezi Spojenýma státama a Mexikem, tak ty už každý produkují nějaký finální produkt. Není tam, že by si jedna továrna vyráběla, dejme tomu jednu část toho výrobku a to se potom posílalo do té druhé a tam se to finalizovalo. Malá část, takhle asi, já nevím, 10% z Mexika do Spojených států, ano, ale jinak je to finální výrobek. A v tom Mexiku, Mexiko bylo strategicky, že tam jsou ty OEMs vlastně taky, že tam vyrábí v Mexiku jejich automobily, tím pádem tam dodáváte jim, nebo to bylo ušetření kostů a...
Já říkám, že Mexiko pro Ameriku je jak Česká republika pro Německo. To znamená, máte dostupnou pracovní sílu za, řekl bych, rozumné peníze. To je jedna věc a samozřejmě dlouhodobě ta výrobní základna americká je v Mexiku a vždycky byla. A Mexiko, já hodnotím, že je dneska někde 10 let zpátky Česká republika, to znamená, ten automobilový průmysl tam pořád na vzestupu. Je tam pořád se rozvíjí. Samozřejmě je to dáno i tím, že střed Mexika v podstatě dneska je hlavní německá enkláva, co se týká výroby automobilů, ale je to daný tím, že je tam prostě dostupná pracovní síla a pořád se tam dá jako kdyby rozvíjet, ten trh je pořád roste. A ty vaše továrny jsou, jak moc jsou propojený, dejme tomu softwarově, jestli používají stejný software, procesně, lidi, jestli se i třeba, jestli máte nějaký lidi, kteří působí ve více továrnách. My máme takovou tomu říkáme centrální mozek lidstva, máme v Americe, kde máme vlastně veškerou serverovou základnu, všechny tyhle věci. Nicméně všechny závody používají, třeba co se týká ERP, tak používají stejný software. My jsme použili teda původně český, který jsme přeložili, i dneska ho máme ve 3 jazycích a používáme jako ten základ pro všechny 3 závody. Rozdělí se potom ve vedení účetnictví, kdy vlastně v tom ERP systému tady v Čechách používáme i účetnictví, v Americe a v Mexiku máme externí, řekl bych, i firmy, i softwary, které jsou potom propojeny přes nějaké data do toho ERP. Poměrově v rámci obratu teda asi a ty Spojené státy americké jsou pro vás nejdůležitější? Myslím si, že dneska ono samozřejmě v rámci teď divoké, hlavně díky, jak jste říkal, panu Donaldu Trumpovi, tak se spoustu, ten automobilový průmysl se teď mění zase pro změnu. Ale dneska největší závod je v Americe, a druhý bude Mexiko a třetí budou Čechy. Obratově. V té Americe máte kolik lidí? Dneska kolem 100. Uh-huh. A když se budeme bavit o té Americe, vy jste to nakousl 14 let zpátky, jak vůbec padlo rozhodnutí Amerika, protože pro automotiv firmu většinou českou to není úplně první volba? My jsme v roce 2008, když byla krize v automobilovém průmyslu a my jsme v podstatě byli ze dne na den měsíc bez jakékoliv objednávky, tak jsme řešili vůbec strategii. A jedna z toho, proč si vlastně naši němečtí partneři, když to řeknu, stáhli práce zpátky ke svým německým partnerům, tak to bylo to, že se snažili udržet ty globální partnery, ty globální dodavatele. A my jsme nebyli globální dodavatel, takže jsme zkoušeli, nebo debatovali jsme s různými zákazníky, jak se takovým globálním partnerem stát. Skoro jsme už měli postavený závod v Rusku, kam teda manželka mi řekla, že ne, a do dneška to mám na talíři, že to bylo správné rozhodnutí, jak je vidět. Ale byl to prostě doba, kdy Volkswagen v Kaluze postavil závod a náš partner chtěl tam svého dodavatele, což my jsme brali jako příležitost. Druhá možnost byla Čína, tam nás zval druhý partner, ale tam jsme myslím, že 3 týdny jsme s manželkou strávili cestováním a obcházením firem a ta mentalita byla pro nás úplně někde jinde, takže nakonec náhoda tomu chtěla, že náš partner stavěl 2 závody ve Spojených státech a při, jak já říkám, cigaretovém dýchánku jsme zjistili, že nemají dodavatele, tak my jsme původně chtěli jim doporučit naše rodinné známé, které tam nějakou výrobu měli a pak jsme se s manželkou rozhodli, že bychom to mohli vyzkoušet. A opravdu ze začátku to bylo tak, aby jsme byli jako globální firma, nepředpokládali jsme nějaký velký růst, chtěli jsme tam prostě mít, jak já říkám, jeden stroj, jednou občas tam zaletět na steak, ale protože zase asi ta správná doba na správném místě a podařilo se nám chytit ten začátek éry SUV automobilů, a vlastně Mercedes a dneska hlavně BMW, který ve Spartanburgu má největší závod na světě, tak vlastně my jsme na té éře rozvinuli i naši firmu. Jak moc těžký je v Americe nebo ve Spojených státech postavit fabriku třeba oproti Česku? Tam asi je potřeba to rozdělit. Je potřeba to rozdělit na
já, když jsme odcházeli, protože jsme malá rodinná firma, když jsme odcházeli před tím 14 lety do Spojených států, tak já jsem si nedokázal představit, že bychom podnikali v cizí budově, že by ta budova nebyla naše. Dneska, po těch 14 letech, už bych nepodnikal ve vlastní budově. To znamená, bavíme-li se o tom postavit závod, tak nejenom, že samozřejmě veškeré povolovací procesy jsou daleko jednodušší a daleko rychlejší, tak samozřejmě je tam veliká dostupnost ať už developerů nebo stávajících budov, takže jako bavíme-li se o té slupce kolem, tak to si myslím, že je to nejmenší. Založit firmu, když máte správného partnera, tak také není problém, ale pak je to spíš ten provoz. Ten je náročný a samozřejmě bavíme-li se o tom vašem produktu, který máte, tak je otázka, jestli máte zákazníka nebo ho nemáte, budete ho hledat, takže tam já vidím jako to největší úskalí, že samozřejmě je to velmi konkurenční trh. Vy byste tam asi nešli, kdybyste tam neměli partnera, to znamená nějaký už zákazníka nebo? Určitě to nebylo na pořadu dne, my jsme jako kdyby aktivně nehledali jiný trh, protože pro nás to prostě znamenalo nějakým způsobem, bylo to daleko a ta krize nám jako kdyby otevřela, že možná je potřeba se podívat i tímto směrem, ale rozhodně Amerika nebyla jako kdyby na prvním místě, protože nám připadla, že je daleko a nepřipadla nám ani v té době nějakým způsobem atraktivní. Nicméně i ten automobil průmysl v té době byl prostě už cenově tak špatný, že jsme řekli dobře, tak jako proč to nevyzkoušet. A jak se říká, všechno špatný pro něco dobrý. Prvně krize, potom teda rozhodnutí Rusko, Čína. To pravděpodobně, kdybyste se rozhodli pro jedno nebo druhý, tak byste měli asi krušný časy. Ať už díky geopolitice, tak už díky tomu, jak Čína vlastně si převzala všechno nebo většinu automobilového průmyslu pod sebe. Rusko asi ano, Rusko bylo špatně. Ten náš partner, se kterým jsme tam spolupracovali, tak ten závod tam v podstatě nechal, že jo. Jako to Rusko nedopadlo dobře, nicméně Čína dneska, myslím si, že spousta českých firm má nebo podniká v Číně a čínský průmysl je to prostě trh, takže tam asi, no, tak vždycky říkám, je to nějakým přizpůsobení se. A přemýšlíte o tom ještě o Číně, nebo? Ne, já myslím, že ta americká strana nás vytěžuje natolik, že nám zatím stačí. Plánujete třeba, nebo dávalo by smysl v určitý moment postavit třeba druhou továrnu v Americe, nebo zatím je to dostatečný? Ano, ale myslím si, že už by to bylo pro jiný produkt a pro jiný průmysl. Jo, my samozřejmě v rámci té diverzifikace, tak nejenom jako doby zákaznické, ale v rámci toho, že se snažíme pomoct i jiným českým firmám, protože nás to tam samotný moc nebaví, tak bychom byli rádi, kdy by tam bylo víc českých firm a třeba bychom se dokázali představit jiný závod s jiným produktem, s jinou výrobou. Vy jste zmínil tu operations, vlastně té továrny, že to je to náročný. Když se budeme bavit o lidech, tak třeba konkrétně management jste si přitáhli Čechy nebo máte Američany, protože já vím, když se bavím třeba s firmama, který se snažili rozjet biznis v Americe, tak občas narazili na nějaký kulturní rozdíly, pokud si najali někoho Američana, který třeba neměl úplně zkušenosti dělat s evropskou firmou, tak co vám zafungovalo, jak vy to máte? My jsme zkoušeli všechny varianty. Od toho mít čistě český relokovaný management, potom mít čistě americký. Dneska máme nějaký mix a asi co nám, jako kdyby takový ten univerzální návod po těch zkušenostech, já bych řekl, že co se týká managementu řízení lidí a toho lokálního, řekněme, toho nejvyššího managementu, tak tam je určitě dobrý mít někoho lokálního. Jo, to znamená, který zná ty podmínky, zná ten trh, zná tu mentalitu, ale pak je důležitý ten přenos toho know-how. To znamená na těch technických pozicích nebo na pozici technického ředitele, tak tam určitě mít někoho, kdo tu firmu zná, kdo dokáže to know-how přenést a pak nechat ten místní management, aby to aplikoval. A jsou Američané pracovití? To je taková těžká otázka. Záleží, jako jsou, určitě pracovití jsou. To si myslím, že jako nějaké přesčasy a tak dál, to se vůbec neřeší. Nicméně zase asi bych to rozdělil na management, rozdělil bych to na lidi v továrně, ale
jako ta lidská povaha je všude stejná. Neviděl bych to, jako že jsou někde méně pracovití nebo ne. Trošku osvěžující je Mexiko. Tam je velmi mladý tým, třeba v našem případě, a ti jsou jako kdyby velmi aktivní. Ne, že by byli pracovitější, ale jsou velmi aktivní. Je to takový osvěžující, že mají strašnou chuť do práce a to mě hrozně baví. No. To věřím. A když se budeme bavit o zákaznících, nebo takhle, dejme tomu konkurence, asi v Americe bude mnohem větší než v Evropě, nebo jak se to dává porovnat. No, a dejme tomu i to Mexiko teda, pokud říkáte, že je to vlastně Česko pro Německo, tak porovnání, tak... Já, když bych to rozdělil ty trhy, tak samozřejmě, co se týká automotiv, nejvíc konkurenční je Česko. Amerika paradoxně my moc konkurentů nemáme v Americe. Naši největší konkurenti budou z Mexika. To znamená, pak je to vždycky v nějaké hře nákladů na dopravu a nějaké rychlosti dodávek. V rámci Mexika tam se ten trh velmi podobá českému. Tam samozřejmě už je konkurenční, protože ty firmy výrobní tam jsou. Nicméně nás spíš než konkurence tak trápí vůbec obrat dneska v automobilovém průmyslu, a to je vertikální integrace. Protože spoustu našich zákazníků začíná vertikálně integrovat a spoustu našich zákazníků začíná vertikálně integrovat, takže tier 1, tier 2. A to nám asi dělá jako největší problém momentálně. To znamená, co vertikálně integrovat? My vlastně, když uděláme konstrukci sedáků, tak ji dodáme firmě, která ji, řekněme, zapění, udělá takový ten obal toho. A tady potom je tier 2, tady dodá tier 1, který vlastně kompletně smontuje a dodá ji na linku, ať už just in time nebo just in sequence. A vlastně tier 1 už dneska přemýšlí, že by si třeba to zapěňování dělali sami. A samozřejmě ti naši zákazníci se tím snaží bránit tím, že oni zase dělají ty výrobky, které děláme my sami. Bohužel pod náma už je pouze drátovna a tam naše ambice nejsou, takže my se s tím snažíme nějakým způsobem taky bojovat. A když se bavíme o konkurenci v té Americe, tak jak se třeba firma dostane do Tesly nebo Ford? Funguje to úplně stejně jak v Evropě přes nějaký tender? Nebo je to přes vztahy? Je to přes vztahy. Ten automotiv je velmi jako kdyby uzavřený v tom smyslu, že samozřejmě, když nepočítám certifikace a veškeré nutné, tak já tomu říkám nutné zlo, tak je to opravdu přes kontakty. Dneska ten automobilový trh je tak globální, že je dobrý třeba využít kontaktu z Evropy, různě propojit, ať už v rámci, protože samozřejmě nad náma, co se týká toho dodavatelského řetězce, tak jsou všechno nadnárodní firmy. Není žádná lokální, to znamená, je to vždycky o tom se snažit dostat na ty správný lidi, kteří mají nějaký rozhodovací pravomocí třeba v ostatní zemi. Vy jste zmiňoval, že vy sám se pohybujete v obchodě, tak to máte na starosti vy, nebo máte nějaký obchodní tým a jenom na to dohlížíte? Obojí. Máme i obchodní tým, ale snažím se i sám, protože některé kontakty jsou dlouhodobě, opravdu 10-15 let, takže snažím se i já. No. Když se budeme bavit o inovacích a dejme tomu těch automatizacích ve výrobě, vy jste zmiňoval vlastně, že jsme se spolu bavili před podcastem, že to je spíš nutnost, že to není o tom jestli, ale co ještě se dá zlepšovat, vlastně jste to i zmiňoval v tom porovnání mezi Českem a Amerikou. Tak jaký třeba inovace, automatizace ty vaše fabriky nebo fabriku posunuly nejvíc? Tak určitě využití robotů, to je asi to, že tam, kde se dá nějaká činnost nahradit automatizovanou, ať už rukou robota nebo nějakým strojem, tak určitě. Ale samozřejmě pak se řeší v našem případě třeba skladování, které se dá využívat, ať už plně automatizované nebo poloautomatizované sklady. Tam já vidím ještě velký potenciál. A samozřejmě potom je to se na ten proces podívat jako celý. Jestli vůbec ten koncept té výroby, který je dneska postavený, by nešel udělat nějakým způsobem jinak.
To děláte třeba přes Digital Twin, nebo jakým způsobem to ve vašem případě porovnáváte? Tam si myslím, že máme ještě hodně co zlepšovat. Přesně tam je taková ta mentalita, ono už jako nic lepšího vymyslet nejde a proč bychom to měli dělat a je to takový to tlačení trošku, aby vystoupili ti kluci z té komfortní zóny a tam si myslím, že je potenciál pořád je co zlepšovat. Sbíráte třeba nějaký data a jak s nimi pracujete v rámci té výroby? Já si myslím, že pro nás jako největší inovace byla právě tady v tomto. To znamená, my dneska sbíráme ze všech strojů, ze všech závodů, sbíráme v podstatě online data a spíš jsme se dneska posunuli do toho, což odpovím dopředu určitě na vaši otázku, co je dál lepší, co by se dál dalo zlepšovat, tak je ta práce s těmi daty. To znamená, jakým způsobem, jako, že ty data jsou jasný, ale potom už si ten člověk tomu nesedne, nebo už je nepoužívá, nebo naopak ještě nějakou vrstvu nad to postavit a dejme tomu nějaký machine learning, umělou inteligenci, nebo co přesně máte v plánu nebo na mysli? Spíš je to o tom, že vy jste schopen dneska sbírat hromadu dat. Ať už o strojích, nebo o výrobě, nebo o všech procesech, které jsou kolem. V podstatě dneska už jsou i nástroje, které dokážou ty data jako kdyby vyhodnocovat a setřídit je do nějaký prezentovatelný a pochopitelný podoby, ale kde já vidím jako největší potenciál je, že pořád jako kdyby pracujete s lidma. A vy pořád ty data, které nazbíráte a nějak vyhodnotíte, tak potřebujete vlastně přetvořit zpátky, aby ty lidi viděli, že když udělají nějakou změnu, tak jak se projeví v těch datech a jak rychle. A tam vidím jako kdyby pořád třeba v našem případě jako velkou mezeru v tom, jak ty data udělat jednoduše pochopitelný a uchopitelný tak, aby ten člověk na té dílně se podíval, řekl, hele super, tady mi to nějakým způsobem nesedí a když udělám tohle, tak se mi to zlepší. To jako vidím jako největší výzvu. No a výzva je to jako v mindsetu toho člověka, aby tomu byl otevřený vlastně si nad tím sednout, a nebo tam ještě právě musíte, dejme tomu, něco nad to postavit a dát mu ty podklady vlastně pro to, aby tohle mohl udělat. My když máme, jak já tomu říkám, takové datové seance, tak já se snažím to spíš otočit tak, aby ty lidi z té výroby si řekli, co je nejvíc trápí a co potřebují. Protože ty data dneska sbírat jako fakt není problém. Ale problém je přetvořit do takové, já bych neřekl, že to je mindset, spíš je to o tom, aby ty data byly jako user friendly, že dneska, když máte hromadu tabulek, hromadu výkazů a tak není čas v tom jako kdyby klikat a předělávat. Jsme dlouho vymýšleli systém plánování výroby, až byl tak složitý, že ty zaměstnanci řekli, jo, super, tak a stejně si to dělali v Excelu. Dál, jo, prostě, protože to bylo složitý na používání, takže takový ten user-friendly pro ty lidi na té dílně, no. Je fakt, že třeba co my se bavíme s firmama, tak oni mají systémy, které jim vizualizují data, mají různý mesy a takovýhle jakoby softwary, ale vlastně, když ten člověk si to otevře, tak tam má strašně moc informací a než si najde tu správnou informaci, než se k tomu prokliká, tak je to vlastně jako nebaví, takže potom si třeba děje exporty do Excelu a v tom zase hledá jakoby ty data. A ty lidi to vlastně pravidelně nedělají, protože třeba na to nemají ani čas, nebo je to nebaví, takže asi... To je vždycky o to, já se vždycky zeptám, co tady s těmito daty děláte? No, tak my se na ně díváme. Říkám, ne, jako k čemu je používáte? No, jako asi k ničemu. Já říkám, tak jako proč je vůbec sbíráme? Jo? Jako sbírejme to, co nás zajímá, to, co nám pomáhá a ne prostě spoustu dat, jako data pro data, já tomu říkám. No. A v rámci té výroby vás třeba trápí co nejvíc, dejme tomu, jsou to výpadky, zmetkovost, máte nějaké takovéhle věci, které třeba právě i díky těm jakoby datům třeba víte, jo, tohle nás jako trápí, ale je to furt jenom v rámci toho datového reportu a právě tam chybí tenhle vlastně jako action item, se k tomu nějakým způsobem postavit a zkusit to vyřešit. Nám se podařilo hodně zlepšit tím, že jsme se jako kdyby přiblížili co nejkratšímu termínu od sběru těch dat a jeho vyhodnocení a nějaký nápravy. To znamená,
když to řeknu nebo obrazně uvedu, když sbírám data jednou za týden vyhodnotím, tak v podstatě já nevím, co se dělo včera. Že? To znamená, já potřebuji to vidět hned, takže snažíme se právě ty data posouvat už i na ty třeba vedoucí těch směn, aby ty data k dispozici měli hned, aby dokázali hned udělat, než začne další směna, třeba nějakou úpravu toho procesu tak, aby třeba právě ta zmetkovitost se neopakovala. Takže to je určitě jedna věc. A druhá věc, a tu jsem teď zapomněl. To nevadí. A oni teda mají, dejme tomu, oni vidí někde, mají obrazovku a tam vidí ty live data, anebo si musí otevřít nějakou aplikaci a jo... Máme dvojí. Jedna jsou live data, to znamená ty vidí, to jsou takové ty klíčové, ať už je to nějaká vytíženost výroby, zmetkovitost a tak dál. A pak samozřejmě mají i nějakou aplikaci, do které se můžou přihlásit a tam vidí třeba detaily. Jo, takže je to taková kombinace obou. To je váš software, nebo to používáte nějaký třetí strany? Je to kombinace obou. Hodně dneska, řekl bych, že pořád se přikláníme jako k Microsoftáckým výrobkům. Nějaký jako Power BI, nebo něco? Dneska spíš jako kdyby Power Apps. Okay. Hodně jako kdyby, protože ty jsou jednoduchý, i naši ajťáci dokážou nastavit, nepotřebují k tomu nějakého konzultanta, nic takového, je to v podstatě nějaký výstup z dat, ale samozřejmě ten primární zdroj dat pořád je to ERP a víceméně ty vstupy, které do něho fungují, takže to pořád nějakým způsobem přechroustaný přes ten ERP. Takže data tečou do toho ERPčka a z něj se potom, dejme tomu, dělají nějaké reporty právě třeba v Power Apps nebo v nějakých... Teďka je velký téma umělá inteligence. Máte nějaký plány nebo třeba už aplikujete ji někde? Vidíte vůbec vy sám pro ní nějaký využití u vás? Sleduji, že myslím si, že by byla dobrá její využitelnost třeba v údržbě strojů. Tam si myslím, že právě dneska už na základě sběru dat z těch jednotlivých strojů si myslím, že těch dat je dostatek, aby nějaká aplikace nebo AI dokázalo vyhodnotit, kde je potřeba v podstatě tu údržbu nasměřovat nejlépe a nejradostněji. Tam vidím jako velký potenciál v tom samozřejmě. A potom ona ta výroba až zase tak složitá není, tam si nemyslím, že by byl nějakým způsobem využitelný, ale samozřejmě potom jako kdyby v nějakých Office aplikacích a tak dále, to rychlejší daleko, ať už co se týká, nevím, překladů, právě ty reakce, když vy potřebujete rychle dneska mezi závody ze španělštiny přepnout do češtiny, angličtiny, tak je to velká pomoc v tom, no. Pokud se bavíme ještě o tom americkém trhu nebo ve Spojených státech, tak vnímají vás ty zákazníci jako americkou firmu nebo českou? Naši němečtí zákazníci nás vnímají jako své německé partnery, což je osvěžující, protože se na nás nekoukají tady jako na ty Čechy z východu, ale jako jsme někde mezi stupni mezi nimi a Američanama. Je to kvůli tomu vztahu, co už máte, anebo se ten jejich mindset německý už tak jakoby posunul, že Češi jsou, dejme tomu, jako rovnocenní partneři? Myslím si, že jo. A určitě v tom zahraničí 100%, protože náš mindset Čechů bude daleko bližší Němcům než americký, to určitě, ale myslím si, že dneska, jak se říká, že Česko je montovna, já si to nemyslím, já si myslím, že právě tady na té montově vyrostla strašná spousta dneska hodně šikovných firem, které jsou špičkama ve svém oboru a dneska opravdu si myslím, že to bude čím dál častěji, že i ty české firmy budou nakupovat německé firmy. Ne, jak to bylo doteďka, protože jde to vidět v tom globálním hledisku. Jde to vidět. A teda ta americká firma vás vnímá, nebo zákazník vás vnímá víc jakoby cizí firmu, i přesto, že máte továrnu u nich. Než promluvím já, protože, jak říkám, Evropani se svého přízvuku zbavují velmi těžce, jestli se ho někdy zbaví, takže oni samozřejmě poznají hned, že nejsme Američani. Ale já si myslím, že jim je to jako kdyby úplně jedno. Jo? To je asi výhoda amerického trhu v tom, že tam ta směsice těch mezinárodních firm je tak velká, že ten Američan, jemu je jedno, jestli je to firma americká, německá, ale jemu jde o výrobek, jde mu o cenu a v tom si myslím, že ten trh je jako kdyby daleko přístupnější. Já na vás mám poslední otázku. Bavíme se, vy jste zmiňoval několikrát o složitosti automobilového průmyslu, kde vidíte jeho budoucnost, dejme tomu Amerika a Evropa, nebo Amerika versus Evropa?
Tak já v první řadě bych rád viděl nějakou budoucnost Evropy a Ameriky, nejenom v automobilu průmyslu, ale obecně, protože samozřejmě to, co se děje dneska geopoliticky, tak je velmi znervozňující pro nás. A nicméně, co se týká automobilového průmyslu, já si myslím, že já jsem byl nejdřív velký pesimista, teď jsem lehký optimista. Já si myslím, že určitě ten automobilový průmysl tady byl a nějakým způsobem bude. Nemyslím si, že mobilita lidí obecně se dá rychle nahradit něčím jiným. Myslím si, už jsem i takový smířlivější k elektrickým autům. Myslím si, že je to budoucnost. To, že je tlačená nějakým umělým způsobem, taky paradoxně uškodilo. Myslím si, že technologicky si tu cestu najde sama a asi bych se to určitě nebál. Je otázka samozřejmě, co v rámci geopolitických vztahů mezi Čínou, Evropou, Čínou, Amerikou obecně bude. Dneska samozřejmě cla uvalená na některé státy. Bohužel žijeme v té době, ve které žijeme. Myslím si, hlediska Ameriky dalším problémem samozřejmě je v rámci bývalého vlastně NAFTA agreementu USMCA dneska, což je vlastně bezcelní dohoda Kanada, Mexiko a Amerika. Tak samozřejmě pan Trump se těší toho, až doběhne vlastně teďka v současné době někdy v březnu nebo v dubnu příštího roku, takže už probíhají zákulisní samozřejmě dohody o tom, aby se případně prodloužila, protože to mělo obrovský vliv na Ameriku jako takovou. Kanada se snaží jít vlastní cestou, takže nemyslím si, že by to nějak dramaticky změnilo ten geopolitický automobilový průmysl. Samozřejmě na jednu stranu Čína, která dneska jde to vidět třeba opravdu v Latinské Americe. Myslím si, že konkrétně v Mexiku má Čína nějakých už dneska 24% trhu. Takže spíš si myslím, že se ten trh bude jako kdyby konsolidovat. Bude méně značek a myslím si, že jako nebojím se o ně jako takový, ale bude to taková harbolatá cesta. No. Rozumím. Každopádně vám přeju hodně štěstí, ať za prvý, jestli budete chtít, se v něm udržíte, ale ať najdete nějaký odvětví nebo novou cestu, která vás bude naplňovat a která bude úspěšná. Já bych vám chtěl moc poděkovat, že jste nám dal nahlídnout do toho, jak funguje česká rodinná firma, která primárně působí ve Spojených státech amerických, v Mexiku, ale i tady v Česku. A děkuji moc, že jste se našel čas a ať se vám moc daří. Já moc děkuji, že jste si nás pozvali a budeme hrozně rádi, když takových firm v zahraničí českých bude víc, protože vždycky je to taková hrdost ty firmy tam vidět a vidět, že ty firmy se nebojí a budeme rádi. Možná můžeme i zmínit, že vlastně vaše manželka je generální konzul Georgii, jestli jsem to řekl správně, že jo? Honorární konzulka. Pardon. Honorární konzul pro Českou republiku pro stát Georgia. A vlastně i se nám podařilo. My jsme naši pomoc českým firmám přetvořili ve spolupráci s regionální hospodářskou komorou do průmyslového inkubátoru českého, který se založil v Atlantě a tam se snažíme právě pomoci českým firmám, aby měli ten vstup na ten americký trh jednodušší a aby se nebáli. Super, my můžeme hodit nějaké informace do popisku tohoto dílu a lidi se vám můžou ozvat a já vám tímto moc děkuju. Já taky děkuju za pozvání. Já děkuju všem divákům a posluchačům, kteří doposlechli až sem a dáváte mi už tipy na různé firmy, které by se s námi mohly podělit o zajímavé fungování a inovace, takže určitě mi můžete napsat do komentářů pod tento díl nebo kontaktovat na našich webových stránkách jimmytechnologies.com a já bych vám jenom rád připomněl, že nejlepší inovace vznikají tam, kde se potkává člověk, technologie a vůle zkoušet nové věci. To je továrna budoucnosti.